Já chci, aby tam bylo velké logo. To jsme se bavili, aby to bylo vidět, nechci něco nějaké malé, lebo potom vlastně na to dám, keď ty lidi to aj tak nevidí. Je to vlastně urobené jako keby zo zdi. Protože jsem si myslel, že to tak bude na začátku sezóny. Ještě tam mám ten znak Saves Help, Šimon vymyslel super věc. A já jsem rád, že můžeme být součástí a můžeme takto pomáhat, takže výborný nápad a myslím, že to funguje fakt dobře. Většinou se dává dozadu, si myslím, všechny takéto důležité věci. Vždycky si dám dávat děti, to je také, co mám na každé masce. Na jedné masce jsem tam mal dokonce portrét dětí a těž jsem jich mal vzadu. Vpredu dolů mám číslo na drese, ne v telefone. Teraz jsme byli doma a že se na to dívala aj rodina. A to bylo asi prvýkrát, když jsme se nějak tak bavili o tom, že či se jim to páči, ale jinak jsem si to teraz vybral vždycky sám. Já nejsem z těch brankárov, co by vymýšleli s maskami, prostě nechám si ju navrhnout, chcem tam nějaké svoje věci, takže ty si tam dám, ale že by som to mal jako nějaký každou sezóny nebo do sezóny nějaký rituál, že dát si tam něco, co tam musím mať, tak to zase ne. Vlastně já masku měním komplet. Jedinou masku, kterou jsem nemenil, byla v Brně po titule, tu jsem si nechal. Abo vlastně vymenil jsem ju, ale chytal jsem s tou starou. Tuto sezónu možná, kdybych jsem vychytal shoutout, tak bych si to tam aj dal.